Víš, být let's playerem není až zas tak lehké. Já jedním z nich jsem. Můj cíl? Bavit lidi. Ale něco za něco. Minecraft natáčí každý desátý člověk, který to hraje. Chce být jako ti ostatní, kteří jsou slavní. Jenže je tu jedno velké jenže. Dostáváme se k tomu, proč být let's playerem není až tak lehké. Na YouTube vlastně už ani není šance se stát známějším či slavným. I když budeš dělat kvalitní videa, nikdo tě nezná a nikdo o tebe nezavadí. Můžeš udělat 100x kvalitnější video než člověk, který má o 10 000 více odběrů. Ale odezva lidí bude takřka nulová. Když jsem začal točit první video, říkal jsem si, začíná velmi dlouhá cesta. Cesta, která mě udělá slavným, sám nevím. Jenže po dlouhé době jsem si uvědomil, že to není možné. A proč? Na YouTube se povede být slavným jen málo komu. A když se stane slavným, ostatní se na něm přiživí. Lépe řečeno, přiživí se na jeho jméně. Ale to já dělat nechci a proto se musím smířit s tím, že i když budu dělat něco kvalitněji než ti ostatní, nic z toho mít vlastně nebudu. Ano, zabavím ti malou hrstku lidí a zabavím se hlavně já. Ale to je vše. Myslíš, že na YouTube ještě nějaká jiná možnost, jak se stát známým? Ano, je. A já o ní vím. Pokud si myslíš, že je vše to, co jsem řekl, pravda, dej mi odběr nebo like. Zkusíme to přelomit. Někdo musel říct tu pravdu. A ano, tohle je ta cesta. Půjdeš ní?